dalšího videa a dnes to bude make-up tutoriál. Bude to make-up tutoriál na look, na módní přehlídku. Je to zase trošičku něco jiného, je to zároveň i moje přihláška na tento rok do NYX Face Awards. Už dávno jsem chtěla udělat masku, kterou bych si nakreslila přímo na obličej, třeba nějaké maškarní, fakt na nějakou, i na ten Halloween, na něco takového, ale v takovém tom luxusním vyznění. Příště bych udělala určitě nějakou další alternativu, třeba s krajkou, něco takového. A tentokrát jsem si teda vymyslela tohle. Základem je teda černá maska okolo očí a jsou tam akcenty modré, mint a stříbrné třpitivé vnitřní koutky. Ten výsledek se mi strašně moc líbí, jsem zvědavá na vaše názory. Udělala jsem k tomu takovej hladký, ulízlej účes a la mastné, mokré vlasy. A zároveň jsem u toho streamovala na Instagramu. Tenhle look mi trval přes 2 hodiny, skoro 3 hodiny. A musím strašně moc pochválit všechny, co takhle celou dobu se mnou vydrželi. A držte mi pěsti, ať se i letos dostanu do top 20. Je to strašně pěkně, tak se na vás zvědavá, sám už takhle přiblížím. Tak ty má sexy pohledy přes rameno.